Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska vás vítám u dalšího dílu uh, mýho pořadu série. říkajte si tomu, jak chcete nejlepší prémiáky. A jak jsem včera slíbil v, ve videu vlastně na uh, Defender v shopu a na, a na novou AMX Defender, tak jsem slíbil, že vám udělám díl uh, s Cent Defenderem, uh, jakožto se zástupcem nejle, nejlepších prémiáků uh, na osmém týru, dle mýho. Je to, je to extrémně, extrémně silný stroj. Uh, je to takový hodně autentický stroj playstylem. Uh, je to daný taky tím, že, že to je zásobník a je to velmi zajímavý zásobník. A celkově prostě máte, máte tu Red Armor, 10 stupňů gun depression pohyblivost. Ten tank má fakt všechno, co tanku potřebujete, aby byl dobrý. Uh, a impuls k tomu, abych tohleto video udělal, byl samozřejmě, byla samozřejmě tady, tady ta oferka, Kdy 10 000 goldů za tenhle ten stroj mi přijde jako velmi v pohodě investice? Opět, omlouvám se za to zlovo, investice, velmi dobrá koupě. Pokud scháníte opravdu dobrý osmičkový metko, případně jste třeba ještě fanoušek zásobníků, tak uh, je to pro vás jedna z nejlepších voleb. Uh, celkově Britové tady budou mít zástupců hodně v této sérii nejlepších premiáků. Chimera, tuš, jený tady je Cent uh, Defender. Cent MK, cent MK jednička se do tohohle pořadu nejlepších prémiáků taky dostane, stejně tak jako akce X. Britové mají prostě celkově hrozně dobrý prémiáky a uh, hnedka si řekneme, proč je ten, nebo v čem je tenhle ten stroj tak strašně dobrý. Uh, můžete teda čekat takovou le, lehčí analýzu statistik, rozbereme si pancíř, uh, jak ten tank probít a pak si ukážeme nějaký naživo komentovaný bitvy, respektive naživo hraný bitvy. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Tak, Uh, začneme teda tím dělem, uh, je to dělo, který je to, je to 20 pounder, to znamená 90 liberní dělo, uh, kalibr, kalibr je 8, 83 mm tedy, uh, je to zásobník, který má 4 rány v klipu, interklip máte 2 vteřiny, máte 190 alfu, uh, to znamená, že Barst máte 760, který jste schopni vysypat za 6 vteřin, což je, což je jako hodně zajímavý. Do toho docela rychle nabíjíte 16,5 vteřiny. Bohužel, jako jste zásobník, tak nemáte DPM, -ko, ale zásobníkové tanky se celkově na DPM -ko nepočítají. Tam, tam vám jde spíš o ten damage output toho zásobníku. Co ale máte, tak je úplně úžasný chování dělá a úplně skvělá přesnost. 2,9 Aim Time a 3,12 na zásobníkový dílo, je fakt úplně super. A s tím dílem se velmi, velmi, velmi pohodlně. 190 alfa na, nápečku P, 160 na C, 250 na hečku. to znamená, že potenciálně můžete dát uh, na hečkový klip 1000 během 6 vteřin, což je hodně pěkný. 8° uh, 8 stupňů gun elevace, 10 stupňů gun deprese, ta deprese vám obrovsky pomáhá v tom playstylu, můžete píkovat uh, v jenom věží přes různé horizonty, vysypat zásobník přebíci díky tomu, že máte velmi dobrý pancíř věže, na který se podíváme záhy, tak tohle je přesně ta taktika, s kterou s tím tím strem chcete hrát. Jste relativně pohybliví, nemáte úplně dobrou maximálku 46, ale tak přece jenom jste Defender, respektive Centurion. Uh, couváte 20, což je ale moc příjemný, jste schopni odsouvat z nepříjemných situací. Ta pohyblivost je taková v pohodě. Uh, jako jo, někdy vám budou jiný osmičkový metka ujíždět, ale není, ta, po, ta pohyblivost není něco, co by bylo nějak úplně strašného. Máte docela slušný odpor terénu, to znamená, že tolik tu pohyblivost nestrácíte při zatáčení a při otáčení a tak, uh, což, což je, se myslím, docela v pohodě. Máte pěkný měrný výkon, 24 koní na tunu. To znamená, že akcelerace toho tanku je velmi dobrá. A Celkově ta dynamika, ta dynamika je myslím úplně, úplně naprosto dostačující. Podíváme se na armor tady toho tanku. Ze předu na věži je 254 mm, to se ještě můžeme konec konců podívat do hry. 254 mm na bocích věže 90, na korbě 76 a zbytek nás víceméně nezajímá. Začneme teda... Tu korbou, tady těch 76 klasický centiátský úhel, to znamená, že takhle nějak nic moc ne nebouncnete. Co za začíná být zajímavý, je když používáte tu depresi, kdy se vám že samozřejmě zvedá ten úhel toho vrchního plátu. A při maximální depresi, když vás trefí prostě na ten upper plate, tak už je velká šance, že to bouncne. Uh, no a teďka tady máme tu turetu. Ta věž. E na té věži není jediný spolehlivý výkspot. Na té věži není jediný spolehlivý výkspot. Uh, jediný výkspot proti tomu tanku je, když ho potkáte ne v Haldownu, tak je tady ta kopulka, která řekněme 170 až 200 mm. Musíte trefovat sem doprostřed, ale jinak, pokud potkáte Cendefendra v Haldownu, tak to je velký špatný. Ten Mantlet je neprůstřelný, je na je těch 254, uh, tady vedle toho Mantletu 280, tady jsou. 180 plošky, ale, ale to je pod velkým úhlem, je malá šance, že to trefíte. Tury má tady prostě 400, 300, 250, takže ta věž má velmi dobrý armor. Co vám ještě velmi pomáhá, tak vy máte, vy máte Space Armor tady na boku, podobně jako má akce X. V reálu to znamená, že vy si můžete dovolit, představte si, že takhle z pohledu, z kterého kouká kamera, tak je jeden nepřítel. Tady trošku na, tady je druhý nepřítel. Vy se podíváte, střílíte toho nepřítele, moje ruka je ten nepřítel, a tím pádem se vám tadyhle bok té věže se vám samozřejmě ukáže a tam ten armor je prostě slabší. Díky tomu, že tam je ten Space Armor, tak se vám tady ten neduch kompenzuje, to znamená, že si můžete točit věží víceméně jak chcete a jste krytý. Je to, ono, ono, ono se to nezdá, ale spoustu tanků no to velmi trpí, že máte pancíř na věží jenom, když koukáte čelně. Jakmile tu věž malinko otočíte, jdete probíjet. Krásný příklad je, krásný příklad je AMX uh, M454. Nebo uh, třeba E5, něco takového. Uh, podobně jako uh, Kern Action X, tak máte tady lety Space Armory, který, který prostě tyhle ty lety rány zadrží, to znamená, že fakt ten armor na té věži je nesmyslně dobrý. Uh, má to jako tenhle ten tank má spolehlivější armor na věži než než, než jako desítkový metka. Ne všechny, ale třeba než taková 140 určitě. Jo, ty tanky jako nejde to porovnávat, ale je zajímavý paradox vidět, uh, nebo je zajímavý, jak strašně dobrej tu red armor má tohleto osmičkový metko. Boky jsou samozřejmě slabý, tam už nic moc jako neocinkáte, ani při sklepování. Bacha na zadek, jste tam probitelní hečkama, na to je určitě potřeba si dát pozor. Uh, takže tak. Dobrý, Tohle by bylo teda takový jako, takový to základní kecání o tomhletom tanku. Přepneme se do scény na iPadu, kde odehrajeme teda ty bitvy, pobavíme se o vybavení, pobavíme se o gameplay. A doufám, že se mi povedou nějaký pěkný hry, který bych vám tady mohl demonstrovat. Tak, tady na, na nás vyjel nový Defender, který ho nemám, děkujeme. Tak, vybavení tohle tanku. E, Jeliko jste na e, zásobník, tak já volím, já volím, jak asi víte, na většinu zásobníků volím kalibrovky, zlepší se vám pene, což je velmi příjemný. E, tu penu už takhle máte dobrou e, s kalibrovkama 237 271. Nemáte co řešit. Mám, mám tady přeplňování díky tomu, že máte velmi dobrý aim time a uh, stabík mi to malilinko zlepšuje, to jenom proto, abych rychleji dotahoval po výstřelu, jinak, uh, jinak tady vozím teda uh, přeplňování a stabík. obraný systém s dokonanou montáž pro lepší HPčka, ať mám přes 15 HP, HPček, což se hodí. Myslím si, že boostit armor uh, tady na tom tanku je trošku overkill. Uh, ten armor je stejně tak dobrý, že není potřeba ho zlepšovat o 4%. Já asi radši využiju 87 HPček navíc. Rychlejší opravy samozřejmě optika, obratnost a delší trvání spotřebáků. Co se munice týče, 4024 je takovejhle je můj setup. Snad nikdy jsem plně nepotřeboval víc než ten jeden uh, hečkový klip, můžete si tam dát asi klidně dva ty hečkový klipy, je to asi jedno, uh, záleží to na vás. Co se zásob týče, je nutno podotknout, že tenhle ten stroj dostává docela, docela nepříjemný rány do munice, jste Brit, takže jsem uh, někam do přední části toho tanku uh, dostáváte munici zepředu můžete dostávat drivera uh, což je nepříjemný, takže jsem se rozhodl vozit teda obranou sadu ochranou sadu uh, puding a čaj a vylepšený palivo samozřejmě klasický spotřebáky uh, na tom stroji mám 102 bitev mám na něm přes 2,5 průměr což si myslím, že je, že je docela že je docela slušný na osmičkový metko uh, oproti jiné osmičkové metkům no na chiméře mám teda dvě stovky víc na RAC, tam mám, tam mám, tam mám hodně víc, tam mám asi o 400 víc. Uh, akce X, s tím, s tím, tankem je to asi nejsrovnatelnější, tam mám taky 2,5. půl uh, je, to, je to prostě dobrý tank, je to dobrý tank a uh, určitě vám bude sedět. Gameplay tady toho tanku, jediný, o co vám jde, je hledat si hull down, hledat si hull down, hledat si hull down. Vy se, vy prostě chcete mít pořád ideálně schovaný ten spodek, ideálně pořád koukat jenom tou věží a ideálně pořád využívat ten svůj skvělý zásobník. E, tím, že máte 760 bars, to znamená damage na zásobník, který se schopný vysypat za 6 vteřin, tak je taky potřeba se naučit e, hledat si v té bitvě cíle, který, který můžete, který můžete třeba klipnout, protože cokoliv, co má pod třeba 600 HPček, e, tak vy prostě zabijete a... Ten tank s ním většinou ne, no, neudělá vůbec nic. No tak, na začátku bitvy si můžeme všimnout zvuk... Zvuk sekačky. který je pro Defender tanky... Autentický, že ty motory zní prostě jako sekačky. No a vidíte, že... Hnedka jsem na maximálce, že mě ta maximálka trošku limituje. Ten motor by zvládl klidně ještě víc. Ale tohle je pro mě úplně ideální pozice. Já se teďka tady můžu... najet si. Výborně jsem tady bejtnu ránu. Mám tři rány v klipu, přemýšlím, to petáčko na mě bude asi píkovat, takže já ho tady strestam, Vy vteřiny interklip vám dovolují většinou stihnout dát tolik ran, kolik potřebujete. A já teďka musím hrát pasivněji, protože uh, já jsem tady v první linii, můj tým je za mnou a nechce tady úplně dostat nějak strašně sesekáno. Tak, 34 trojka se tamhle stakla. Já už mám skoro nabito a týpek dělá chybu. Týpek dělá chybu, zůstává tady, uh, dovoluje mi do něj unloadovat klip. A já tady teda do něj dávám, dám do něj celý zásobník, bylo by to super, bohužel jednu jsem bouncnul, ale to nevadí. Za 15 vteřin, 13 vteřin, 12 už mám zase nabito a teďka asi už, asi už bysme teďka mohli s těma mýma tankama pušnout. což se ovšem velmi rychle změnilo tady s příjezdem toho King Tigra. Já do něj zkusím dát zásobník, já na něj nemám gun depresy, bohužel. Nechci úplně hloupě píkovat, takže si tu najdu nějakou lepší pozici. A teďka uvidíte, jak s tím tankem prostě hrozně rychle roste damage nahoru. Když máte možnost střílet a teda nebamcujete úplně zrovna King Tigry, tak ten demič jde úplně krásně nahoru. Mám teda zatím jenom 12 tovek, ale to se změní, protože já teďka pušnu k tomu, k tomu PTAčku asi dostanu ráno to Leva nebo King Tigra, nedá se nic dělat. Ale potřebujeme se zbavit toho devítkového metka, který je sice stokový, ale čím dřív se ho zbavíme, tím, tím líp. to je zkusit nějaký hečko. Bohužel fail hečko, úplně hrozně špatný. Ale dohořel, takže to ve výsledku bylo úplně jedno. Já jsem si myslel, že to PTAčko bylo zadkem, proto jsem do něj střílel to hečko. On nebyl, takže to byla určitě chyba, tady jsem přišel o ránu. Opět, najedu si do haldownu, tak i kdyby ten léve na mě viděl, tak aby mě pravděpodobně bouncnul. Bohužel OPVZ to někde ze zad uh, mi vysvětlilo, že teda že teda nemám tolik armor. On tím, že kempí tamhle v tom křoví, tak mi viděl, tak mi viděl vanu, bohužel, viděl mi vanu. A no, ten kárn by měl teďka spotnout. Ten kárn by měl teďka spotnout, to opvz Tak, a to je 15 minus. A já teďka se můžu asi teoreticky rozjet dopředu, budu doufat, že to OPVZ vystřídí do někoho jiného než do mě, a dát si třeba ještě jeden zásobník. Už teďka tam mám nějak, myslím, 2200-300 damage, že ještě by to něco určitě, něco málo by to chtělo. Tak OPVZ to jsme našli. OPVZ PVZ to vystřelený. A tady jsme se poblokovali, bohužel. Ještě jsem jenom dělo. Zase blokujeme s tou, s tou, 69. Respektive ne 69, 9 raketou. Tak, povedl jsem mi tady ještě kill, show 2800 damage. Uh, docela, docela solidní hra. Tady nebyla úplně ukázka toho pancíře, jak jsem si myslel že bude, protože ta mapa vám úplně krásně vyhovuje playstylem. máte tady pozice na hold down, ale mm, byla tady vidět síla toho, toho zásobníku, že vy fakt najedete na tank, když do něj promíníte všechny, uh, tank se velmi rychle rozpadne. Uh, takže ty damage outputy z toho tanku jsou velmi zajímavý. Jelikož to je premiák, tady vidíte kredity. Uh, Jelikož jste zásobník, který má čtyři rány v klipu a jeden gold stojí čtyři kreditů, tak celý goldový zásobník vás stojí 16 tisíc. To znamená, pokud s tím tankem goldíte, tak nepočítejte s nějakýma úplně zázračnýma výdělkama. Ale pokud střílíte APčka, tak opak je pravdou a, jak já když jsem ten tank stovkoval, tak mi přišel jako jeden z těch, který líp vydělávají. No máme tady druhou bitvu na horském průseru, máme v týmu Lorku a STAčko, Lorka je docela. No, Lorka je tak nějak jako ve všem horší tady ten tank, ale Lorka je taky, taky, taky zajímavý zásobník. Normálně kdyby, kdyby se rozhodl mě klipnout, tak mě to uh, určitě zabolí. Sklipnul by mě za polovinu HP, a tady vidíme 13 Defendera. Tak takhle nějak vypadá uh, v praxi v bitvě. No, já se tady postavím do Haldownu. Předmířím si tamhle keř. Já jsem si mohl předmířit už sem. Mají dvě metka, mají tu lorku a to STAčko. To znamená, že pokud tady nebudou, tak já jakože tady budou a mm, Lorka vzadu. Jsem zahrál špatně tohleto. Dobrý, naštěstí tady mě trošku drží armor. Lorka není schopná probít. A já tady ještě mám dvě rány v klipu na to STAčko. Treknu si ho ideálně, netreknu, no, dobrý. Nedal mi ráno a já se teďka pokusím, abych nedostal další. Bych nedostal další nabím ještě 10 vteřin, což je hodně. A ta 13 by mi mohla pomoct. Ten tak to je 13 Defender. Amex Defender. Amex Defender. jak to nazývá AMX Defender, bude to AMX Defender. Tak, dopnu to. A Problém je, že teďka talorka mě může klipnout. Talorka mě může klipnout. A jestli se teď rolne, tak jsem bohužel mrtvej. Třeba bych teďka pomoct. Tře Defendře nabíjej, nabíjej, on má ještě ránu v klipu. Dobrý, uf. No, 20 HP jak mi zbylo. Naštěstí Defendři tady vyřešili flank. Takže ještě tady zkusím. Vidíte, že, to dělá fakt přesný. No, oh. teďka jsem to trošku zakřikl, ale ten kruh není opravdu velký. Trefuju docela tady pixely. To, že je neprobím, to už je věc druhá. No, takže bohužel tady zásobníček za nula. Což není rozhodně ukázka efektivity střelby s tímhletím tankem. A já se teďka možná rozhodnu tady malilinko pušnout, linko pušnout, aby tady měl sideshoty do těch heaven. Uh, já si tady budu schopen najít dobrý hold down. Tak. Pokud pojede tady je strojka, tak ji budu moct vyklipovat. Krásně mi tady vychází deprese a je strojka už jede, takže jedna. Samozřejmě doufám, že do mě nebude třílet hečka, což je taky varianta. Nejspíš by mě zabil těma hečkama, ale... tím, že Veka dělá chybu, netrfuju Veku. Jedna. Druhá. Tak. 19 damage. Jsem na 20 HP, takže to musím hrát hodně, hodně opatrně. Ale v tuhle tu chvíli vidím, že náš tým už docela agresivně řeší nepřítele. Takže já si dojedu pro tu IS-3. Počkám, až ta IS-3 do někoho vystřelí. A zkusím do ní sežrat ještě nějaký damage na Defender rány neproměňuje, což je moje příležitost. tak ještě jsem stěl jednu ránu. Uh, na začátku mě tam trošičku podl podržel ten armor. Uh, nějaký rány od toho STAčka a lowerky jsem tam polamcoval. Nějak taková docela podprůměrná hra, ale celý náš tým něco zahrál, takže uh, to asi v zásadě je za stolik nevadí. Efektivita bohužel slabá, 17, 14, 12. Tady opět výdělek. S tímhle strojem je docela těžké mít vysokou efektivitu střelby, protože čím větší zásobník máte, tím více musíte snažit ty rány proměňovat. A jelikož tohle je dělo malého kalibru. Ačkoliv máte pěknou pene, tak máte malý kalibr a někdy prostě dáte nesmyslně ránu do boku, která, která prostě nepromění damage, nebo prostě se vám nepovede, se vám nepovede trefit celý zásobník. Tak to samozřejmě, to samozřejmě není úplně dobrý a pak se to taky projevuje na tom celkovém damage outputu. Takže, ale to je tak se všema zásobníkama. Klíč k tomu hrát správně zásobníky je mít perfektní efektivitu střelby. Kterou teda zatím rozhodně nemám a chtělo by to zlepšit. Tak, máme tady tanky. Máme tady normálního Centuriona. Je hrozně vtipný, jaký normální Centurion oproti tomuhle tanku extrémně zbytečný tank. No, Chimera koukám, že je docela v přepalu. Naštěstí se mě úplně jako nevšímá, takže... Škoda týhletý. Takže já tady jsem měl klip úplně zadarmo. Respektive tři rány. Ale mohly to být čtyři. Mohly to být čtyři. A mám za pár vteřin nabito. Vidím tamhle vzadu sučko. Vidím tamhle vzadu i sunku. Takže... se <coughs> zabiju tu i Tak. Síla zásobníku. Píknou tady na tu... Ta chimera jede. Já se přebyl už celý zásobník radši. Mohl jsem se dát ještě ránu do toho sučka nebo té chiméry, ale já jsem tu nechtěl zbytečně zůstávat. Takhle budu mít za 10 vteřin 760 damage v zásobníku. A asi, když na to tak koukám, když na to tak koukám, tak si půjdu tady pokecat s tímhle tím normálním osmičkovým centurionem. Tak, munice poškozená, TDčko vystřelený, tak, další zásobník formí, No a já už mám 1800 a teďka můžu se klidně sebrat a vodit zpátky. jsou nás zabila to centa, což je super. Já tu mám teďka volný pole působnosti na tu chiméru a tu T32. Se tady ještě stínu nějaký demeč. Chiméru stíhám. Vykřiční gesky, 238. Půjdu si pro demič, takže tady ještě dvě rány do té 32. Tak, 2600 demič A pokračujeme v krasojízdě. Je tam ještě vzadu ta je 3 32 už náš tím snad nějak doklepe, 32 doklepána. No a full je strojka, takže není nic jednodušší, a už se ní můžu nechat trefit. Jedna, dva, tři, čtyři. Krásný zásobník, outtradoval jsem i je strojku. A takhle přesně můžete taky hrát, můžete prostě nalítnout na nějakou hevinu. Uh, Buď od ní baitnout nebo od ní schytat ránu, dát jí zásobník, zajet, přebít si a tím, že vy na zásobník dáte v podstatě vždycky víc damage, než dostanete od nepřítele na jeden výstřel, tak i tohle to je samozřejmě varianta. Takže tohle to byla docela pěkná bitva na Normandy, což je teda mapa, která v opravdu prospívá uh, tady tomuhle tanku, úplně definice, definice, dobrý mapy na Haldown. enemy team byl velmi špatný. tadyhle teda pit CZ klučina v IS trojice, na kempil 2000, ale jinak to byla docela bída. 19, 19, 18, 700 assist, takže 4K, 4K kombi, pěkná efektivita střelby, takhle to nějak má vypadat. Uh, tady kredity, 123 tisíc, do plusu respektive 88, takže docela i pěkný zárobek. Uh, závěrem, závěrem k tomuhle tanku, uh, jak jsem říkal teda na začátku tohohle videa, za 10 000 goldů se ten na ten stroj rozhodně vyplatí. Je to dobrý kauf, Dostanete metko, který je, který, s kterým se schopný potahat. Máte pancíř, máte dělo, máte pohyblivost, máte tak nějak všechno. A je to úplně skvělý tank. Nepletu se, tak tady u mě na, na YouTube byste měli, pardon, byste měli najít záznam streamu uh, s tady tím tankem. Uh, pokud se nepletu, já si myslím, že by tu měl být záznam streamu. Takže pokud chcete vidět další nějaký gameplay, tak vám teďka v rohu pravděpodobně, pokud na to nezapomenu, vyleze karta s odkazem na záznam streamu tady s tímhletím tankem. A pokud ne, tak e, třeba ten tank ještě někdy tady na kanále uvidíme. Tak jo, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o tomhle tanku, co si myslíte o té oferce a celkově o tom, že myslím si, že docela, docela OP. Uh, budu moc rád, když dáte like tady tomu videu, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat můj kanál, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a připojit se na náš komunitní Discord, všechno tohle je v popisu tohohle videa. Chci ještě moc krát poděkovat závěrem všem členům za podporu tady toho kanálu, moc děkuju guys, děkuju, děkuju. Kdybyste i vy nečlenové, chtěli podpořit můj kanál, menší finanční částku o tím si odemknout zajímavý content tady u mě na streamu a velmi podpořit moje, jak se toho videa, tak budete zlatý. Přeji, děkuji moc. Tak jo, mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte zase. Ahoj.